Na mě si nepřijdeš. A trefa! Dostal jsem tě! Já ho si dostal! Co? Máni, kvůli tobě jsem teď ztratil bod. Jakej? Nějakej. To není nic pro tebe. A vůbec, co tu děláš? Něco ti nesu. A co? Babičku. Kde? Já žádnou nevidím. Přece tady, hele. Já, ty myslíš knížku? Jistě. Já už se lek, že mi sem táhneš paní Kateřinu. Babinku bych přece neunesla, ty pytlíku. To já bych ji zase nesnesl. Co to povídáš? Pravdu, to by bylo pořád. Ty už si zase hraješ, Hurvínku, a už máš úkoly hotové, Hurvínku. Brr. A už máš hotový úkol, Hurvínku? Jaký úkol? Je, přece z povinné školní četby. Co pak jsi zapomněl? No, jak jsi, asi jsem chyběl. Aha, no jo, no. Tak tady máš, babičku, čti. Číst mě nebaví. Budeš muset. Nebudu, je jiná doba. Od čeho mám internet? Tam se dozvím všechno, co potřebuju. Koukni, uchopím myš. Že? Myš, kde je? Přece tady. Myslím počítačovou myš, ty strašpytle. Jo, tak. No, tak tedy, uchopím myš a hledám. Babička, heslo babička. A už vidím, kliknu. A vydá, tady to máme. Babička. Matka z otcovy nebo matčiny strany. Je, no na to nepotřebuješ internet, to ví přece každý. Počkej, trpělivost. Dále, dílo babička bylo napsáno v roce 1855. Jeho autorkou je česká spisovatelka Božena Němcová. Správně, jenže, o čem ta knížka je, to už se tam nedovíš, ha? Ale mě nedostaneš, dívtko. Obsah. A tady, knížka babička Boženy Němcové začíná slovy. Dávno, dávno již tomu. Já prosím tě, to bych měl číst. Koho by zajímalo, co se stalo kdysi dávno? Mě a paní učitelku. To mě v téhle chvíli zajímá spíš to, co se stane dnes. Co budou hrát v kině, v televizi, nebo jak bude vypadat náš svět za 100 let? No, jako například tady v téhle počítačové hře. Koukni. No. Zásah. Zasáhl jsem nepřítele smrtící zbraní. Tak takhle by podle tebe měla vypadat budoucnost. To je hrozná představa. Ale máni, vidět, to je jenom fantazie. Ale to jsou knížky taky. I když vlastně tuhle tu knížku psala Božena Němcová podle svých skutečných vzpomínek z dětství. Psala o své babičce, víš? Babička Boženy Němcové. Jo to, až já jednou napíšu Taťulda Hurvínka z Pejbla. To bude trhák. Spíš horor. Jedno oko nezůstane suché. To věřím. Ale teď už mě prosím tě nezdržuj. Nemám na tebe čas, musím dohrát. Tuhle tu hru večer chci jít do kina na něco pěkně dobrodružného. Ale prosím tě, pořád jenom kino, počítač, televize. Jediné opravdové dobrodružství, při nich zažiješ jen tehdy, když vypnou proud. Ha. No, když jsi líný i čist, tak pojď. Užijeme si nějaké to dobrodružství na vlastní kůži. Co říkáš? Jak to myslíš? Už dlouho jsme si nedopřáli výlet do minulosti. Vypravíme se za babičkou Boženy Němcové. A to mě nebaví. No dovol, přece nechceš tvrdit, že naše setkání s Lucemburky, Přemyslovci, Husity, s císařem Rudolfem, Marií Terezí, nebo se samotným Mozartem byla nuda. To jsem nikdy neřekl. Řekl, když jsi tvrdil, že tě to, co se stalo v minulosti, nebaví. Ano. A dobrá, no, dostala jsi mě. To, co jsme zažili, nuda rozhodně nebyla, to máš pravdu. Ale nedovedu si představit, jaké vzrušo bych mohl zažít s babičkou. Rozumíš? Leda, že by mě naučila štrikovat. No, počkej, tak se pojď přesvědčit.
Zapískáme si naši cestovatelskou a tradá. Víš co? Ne. Vezmi si knížku a sip. Nebo si hvízdni a léť. Ale beze mě. Urzinku. No jen léť. A až se vrátíš, tak mi o tom můžeš vyprávět. A jestli mě přesvědčíš, že to bylo opravdu vzrušo, tak tě pozvu do kina a koupím ti lístek. A co se stane, když tě nepřesvědčím? Koupíš lístek ty mně. Platí. Haha, tak pa, pískám. Co to? Ono to nefunguje. Bodeť, co pak si zapomněla, že naše kouzlo funguje jen tehdy, když pískáme oba? A jo, máš pravdu. No tak mi prosím pomoct a přidej se. Sednu na jediné hrábě, co se tu válejí. Jo, kdo sem dal ty hrábě? Já. To je ti podobné. Jo. Nejeď. Že by se nárýma? To bych se nedivila. Přistáli jsme rovnou ve stohu sena. Pojď pryč. Kde pak? Polež zpátky. Blíží se sem nějací psi. Jojda, třeba to tu hlídají. Ani schovej se. Pust mě. Speš mi obličej do sena. Já nemůžu dýchat. Hele, nevyváděj. Já jenom trošku vykouknu. No, ale opatrně. Hrdinku, neboj se. To je sultán Atyr. Ty je znáš? No osobně ne. Ale četla jsem o ní. Sultáne, Tyrle, Knoze. Mám pravdu. Slyšíte? Knoze, kam běžíte? Sultáne, tohle Tyrle. Tohle bude vylímek. No to... Fakt? Vilímku, nehudruj, uviděli zajíce. A kde tohle těm je, teď je zase Barunka? Nepovídej. Máš pravdu, Barunko. Je to jejich psí přirozenost. Hrdinku, slyšíš? Mám pravdu. A tohle je jejich babička. Tahle pěkná bábrlinka jako z pohádky. No, přesně ta. Je, heleďte, babičko, tady leží krásné peříčko. Tak se pro něj schýbni, Barunko. Ale babičko, co pak je o jedno pírko? Musíš si myslit, holka, sejde se jedno k druhému a budeš mít peřinu. A to si pamatuj. Dobrá, dobrá hospodinka. Má pro pírko i přes plot skočit. Pani Mani, ty to znáš? No to se ví. A teď, děti, hajdi domů. Brzy bude pršet. Jak to víte, babičko? Inu, Adélko, podle oblohy. A potom, když lezou červíci ze země a ještěrka se naopak schová, i pavouk, a když lašťovičky lítají u samé země. Lašťovičky? Tím myslí vlašťovky. Aha. A pršet, že bude? No nejen to. Zdá se, že bude bouřka. No nazdar. Co teď? Neboj, do kupky se na blesk neuhodí. Zahrabeme se. A pomoc, padá. Podejme ruku, Máňa. I tu máš, čerte kropáč.
Návštěva z hůry. A jaká jsi uválená. A plná sena. Kdo jste? A kde jste se tu vzali? No, my... Tak pomalu, pomalu, děti, ne tak z hůrta. Nechte ty malé poutníky alespoň kloudně vydechnout. Děkujeme. No, a dobrý den přejeme. Jdejš to, pán Bůh. Zdaleka, poutníčci, zdaleka. Až ze samé Prahy. Můj, ty smutku, to vás musí nožky bolet. Co pak nožky? Mě bolí spíš to místo, kam jsem dosed. A kam pak máte namířeno? Zase do Prahy. Ale předtím se tu chceme jenom malinko porozhlédnout. Jak tvrdí Mánička. To jsem já. Aha, a kdo jsi ty? Já jsem Hurvínek. A já se jmenuji Jan. Tohle je můj mladší bratr Vilímek. No, to jsem já. Toto je má sestra. Barunka Panklová. Je, ta je hezká. Těší mě. A ta nejmenší je... Adélka. A toto je vaše babička. Však já vím. Tak, tak, děti, pěkně jsme se seznámili. Však teď je čas ukázat, že víme, co se patří. Smíme vás pozvat ke stolu? No, to se ví... Dobrou mňamkou nepohrdnu. On tím chtěl Hurvínek říct, že děkujeme za pozvání. I rádo se stalo. Však vám na té dlouhé pouti muselo vyhládnout. No, to ano. A čím pak se živíte sami dva maličtí v tom širém světě? No, my jsme... My jsme komedianti. Potulní. Ano. I pro pána Jana, babičko. Komedianti, jděte s nimi pěkně pomalu. Já zatím domů doběhnu a schovám slepice. Slepice? Je ne. O nikoho se hubou neotírej. Vždyť se říká, že s užitkem bývá, když potulné komedianty na rozcestí co nejrychleji vyprovodí. I ty slepičí trepko, nemusíš opakovat vše, co uslyšíš. Není komediant jako komediant. Pravdu máte, babičko. Vždyť tihle dva na zloděje slípek nevypadají. To doufám. Co bych tak asi dělal se slepicí? Jedna, co mám, mi stačí. Viď, Máni? Ale nech si to kohoutem. No nazdar, bouřka. Tak jen pospěšte, už i mráčky se na ty naše zbůhdarmé řeči kaboní. Doma za pecí, až vám bříško árie přestane zpívat, nám o tom široširém světě povíte. A kdeže jste svými kumšty mnohá srdce potěšili? Bouřka je tu. Utíkejte. No vida, už se k nám i sultán s dirlem přidali. Jsme na starém Bělidle. Na starém Bělidle? To je ale legrační jméno. Co znamená? Dříve se tu polévalo plátno vodou, aby bylo hezky bělonké. Aha. Tak jen pojďte, pojďte dál, jinak nám vynesete spaní. Děkujeme. Barunko, podej utěrák, ať se naši hosté mohou usušit. Tu máte. Je. Děkuju, Barunko. Barunko, prosím tě, vzpamatuj se, ať ti ta tvoje kukadla nevypadnou. Ale nežádli. Já bych měla na koho, víš. Co si to tam špitáte? Je to nic, to nic. Já jenom říkám Hurvínkovi, jak je tu krásně teploučko. No a jak to tu voní. To je nějaký lesní sprej? To voní smrkové šišky na peci. Aha. Slyšíte? To se všichni čertí ženě. Chudák Viktorka. Hele, Jeníku, jaká Viktorka? Bydlí v lese. Ona je čarodějnice? Spíš očarovaná. Ale teď si, děti, zalezte na chvilku za pec, ať nenachladnete, já připravím něco k snědku. Ale nejdřív musím hromničnou svíci rozsvítit. Hromničnou svíci? Tak, tak. K
čemu je taková svíčka? No to, aby se bouřka našemu domu obloukem vyhnula. Tak, jak krásně svítí. Barunko, nikdy jsem netušila, jak teploučko je tady za pecí. Ba právě, s Janem jsme vždycky ve sporu, kdo z nás dvou tu spávat bude. Však teď se přijít nemusíte. Dnes se zde vyspí i Hurvínek s Máničkou. Jupi! Co ty tady, Hurvínku, písničku vyhráváš? Kručí mi v bříšku. Mám hlad? Ach, jen abys nám, chlapče, nezastonal. Pojď, slez dolů z pece a vydrobotino též. Zahřejete se horkou polévkou, co stojí na kamnech. Hezky se u stolu srovnejte. Kdo se nesrovná s člověkem, nesrovná se s Bohem. Máničko, jsi host a dívka k tomu. Sedni si sem do čela stolu. Děkuji. A ty, Hurvínku, hned vedle ní. Děkuju. Ta polévka tak krásně voní. Ty neznáš kyselo s bramborem? Ne. A co jí dáte k snídani? Brambory s kyselem. A k obědu? Kyselo s bramborem. Jenom? A co maso? To jen o svácích. Však nikdy též míváme hladkou Ančku. Páni, co to je? To je polévka z mléka, zakloktaná s moukou a vejcem. Tu má zvláště v oblibě tady náš Vilímek. To ano. Já mám nejraději nedělní bochníček chleba, co je švestkami či jablky plněný. Dnes se spokojit musíte s chlebem obyčejným, není neděle. A pozor na drobty, ty patří ohníčku. A proč? Když se po drobtech šlape, duše v očistci pláčí. A kůrky, co nedojíte, hoďte rybám či rozdrobte mravencům. Kdo si božího daru neváží, toho Bůh těžce strestá. Však teď již konec řečí, polévka stydne. Tak dobrou chuť. Jedeš? Nezbedo, jeden. Co je? Nejdříve musíme modlitbou za náš chléb ve zdejší poděkovat a křížkem bochníček požehnat. A tak. Děláš jenom ostudu. Ano, tak promiň. Nejlíp uděláš, když budeš dělat jenom to, co dělají druzí, víš? Amen. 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 A teď Pán Bůh požehnej. Nechejte si chutnat. Dobrou chuť. Přišlo k chuti. Už dlouho jsem si tak dobře nepochutnal. Ani já ne, děkuji. I rádo se stalo. To dělá to svěží povětří. A pak, mezi přáteli chutná i suchá skýva lépe než panský zákusek. Barunko. Ano, babičko. Pomoz mi sklidit se stolu. Ráda, babičko. Já, Barunce, pomůžu. Já. Ty se nám tu nepleť, ještě něco rozbiješ. Znáš se. No dovol. Slyšela jste to, babičko? Jen je nechej být, cácorky. To víš, co se rádo má, to se škádlívá. No dobře, ale kdo to má vydržet? Pomoz raději Janovi otevřít před spaním všechna okna. Je po bouřce. Už běžím, babičko. To je vzdoušek. Já po bouři je země zvláště pečlivě vykoupaná. No, a teď se nachystejte k uspaní. Už? Tak brzy? Tak, ráno musíte časně vstávat, škola volá. Páni Máni, slyšela jsi? Škola! Tak to tedy ne. Hele, vracíme se, odpískáme to. Jenom vydrž, na útěk je dost času, mně se to líbí. Co vy dva tajnůstkáři? Co je šeptem, to je s čertem. Odpusťte, jenom jsem chtěla říct, že bychom si tu rádi poslechli nějaké to vyprávění před spáním. No, moje bábinka mi vždycky něco hezkého povídá. Šťastná to žena. Babičko, vyprávějte. Vyprávějte něco. Tak, dobrá. Ale pak... Umít a spát. Ano. Slibujeme.
Zalezte si zpátky na pec. O babičko, Hurvínek se pořád spe za Barunkou a já tam nemám místo. Smím si sednout k vám tady na to truhlu? I to víš, že smíš. Děkuju. Ta je tak krásná, celá malovaná. Ta se mnou hodný kus života užila. Pohleď. Otevřu jí. Aha, no. Vidíš? Tady na spodní straně víka jsem si vylepila svaté obrázky a pohledy z pouti. Panečku, to je něco. A jak krásně to v ní voní. To je levandule, dítě. Aha. Sbírala jsem ji na lukách a na sluníčku sušila. To, aby mi prádlo a šatstvo, co v ní leží, vonělo. A tu mám ještě v sáčcích hořký jetel pro vytrávení, řepíček proti krku bolení a heřmánek, z toho je čaj na mnohé neduhy těla. Aha, aha, aha. Jo, a co tenhle ten bílý naškrobený čepec? Myslíš ten s holubičkou? Ten? Ten je sváteční. Aha. Cože? Vy tam máte schovanou holubičku? Jako nějací kouzelnici? Ukažte. Hurvínku, ty si ale popletá. Co? Holubička se říká téhle látkové ozdobě vzadu na čepci, co vypadá jako v půli přelomená harmonika. Jo, tak. No, tak to já zase lezu zpět. To víte, babičko, můda Hurvínkovi nikdy nic neříkala. Za to mě ano. Snad mi pán Bůh odpustí moji chlubivost, ale pohleď tady na ten vyšívaný kabátek. Mm-hmm. Líbí se ti? No je. Počkej, počkej s tím, babičko. Já o něm povím Máničce sama. Tak, ten nosívala už naše prababička. Baba. Ne baba. Ale prababička. Hurvínku, kušuj. A tento šátek je starý jako vaše maminka. Páni, a všechno je to jako nové. No, to jen vy máte šaty hned zmícené, protože neznáte, jak drahé jsou peníze. Až budu velká, tež ten šátek nosit budu. Adélko, i ty tu šamoříš, šupej zpátky na pec. Když já bych chtěla slyšet to vyprávění o tom, co máte, babičko, v té škatulce. Tak pohleďte, šňůrka granátů. Granáty? Babička je teroristka. Kdože to? Ale... Nevšímejte si, Hurvínka babičko už zase plácá. Prosím tě, Hurvínku, granáty se jmenují tyhle krásné červené kamínky. Jo, takhle. No, já se těšil, že konečně dojde taky na chlapské řeči. Co, pánové? To se ví? Ano. Ale to víš, ženské. Nechej je být, však naše chvíle taky přijde. No, ty za seba je řeči, co? A já myslela, že takhle žvaní jenom náš Hurvínek. Ať si trucují, zase dotrucují. A babičko? Ano, Máničko. Co znamená ten penízek na šňůrce? Je ze samého stříbra. A pohleď, je na něm podobizna samého císaře Josefa a Marie Terezie. Marie Terezie, ukažte. Je, to znám osobně. A císaře Josefa taky. I ty, brepto. Mně tady nikdo nevěří. Ach jo. Vidíte, milé děti, ty granáty mi dal váš dědeček k svatbě. A ten stříbrný tolar mi dal vlastní rukou sám císař. Povídejte, babičko. Vždyť už jste to tolikrát slyšeli. Babičko, hezké vyprávění může člověk třeba poslouchat bez omrzení. Jen povídejte. Tak poslouchejte. A babička, smí vám vylézt na klín? I toť se ví, ty čečetko, tak pojď a dávej pozor. Byla jsem tenkrát mladé děvče, když naše sousedka vdova Novotná uprosila naše, aby mě dovolili jít s ní a já jí pomohla nést houně na prodej. I tak jsme šli na druhý den na trh do nového plesu. A přišli jsme předpolednem na louku, co byla před městečkem. Boty jsme si šetřili a tak jsme na dřeva sedli a obouvali se.
Tu přichází od plesu jakýsi pán a v ruce nese cosi podobného floutně. Floutně? Asi flétně, Neruš. A chvilku po chvilce si tu trubičku kladl ke tváři. A já povídám, kmotra, to je nějaký muzikant, co na tu floutnu píská. A sousedka mi povídá, holka hloupá, to není floutna. V té rource je sklíčko a skrze ně se dívá. A to pak prý je tuze daleko vidět. Daleko hled. A tu ten pán mezi naší řečí došel až k nám. Měl šedivý kabát, malý klobouk na tři facky. Na tři facky. A vzadu mu visel cop s mašlí. No ne, ten se teda vyfešákoval. Mlči, závidíš, kde ty bys k copu přišel? Nehněvejte se a mlčte, chcete-li dále poslouchat. Ano, já už budu hodný. Tak tedy. Ten pán byl ještě mladý a krásný, jak by ho malíř namaloval. A kmotra Novotná mu povídá, ona myslela, tuhle madla, že je to floutna a vy, že jste muzikant. Já jí ale pověděla, kdo jste. A pán na to. A ty to víš? A kmotra. Nevím, jak vám říkají, ale vy jste jeden z těch, co tu chodí dohlížet, zda poddaní řádně na panském pracují. A pán se smál a pěkně mi položil tu trubičku k oku. A to jsem, lidičky, divy spatřila. V Jaroměři zrovna lidem do oken jsem koukala, co kdo vaří. A poddané, co daleko na polích pracovali, jsem viděla přímo před sebou. A že byl ten pán tak tuze hodný, svěřila jsem se mu, koho bych nejraději viděla. Samého císaře. A co on? Pán, co? Pán se usmál a ptal se, zda bych s ním i mluvit chtěla. I záchranně, pánbu, kam bych oči dala. A on na mne zblízka pohlédl a dal mi tento tolar, řka, ať si ho nechám na památku, abych nezapomněla na Josefa císaře a jeho paní mámu. A že až domů přijdu, že mohu říct, že jsem mluvila se samotným císařem. Já domů letěla a toho vypravování konce nebylo. Ti koukali, co? I toť se ví. A máma mi dala tolar provrtat, a od té doby jej nosím o svácích na krku. Aha. Už kolikrát jsem bez peněz byla a přece jsem se ho nevzdala. Škoda, přeškoda, že toho pána zem kryje. Však teď už konec vzpomínání, honem spěchejte do zahrady, u pumpy se řádně umýte a pak hajdy na kutě. Já musím obstarat všelijakou tu havěť v chlévě i kurníku. Teď v té zimě a mít se u pumpy? Tam asi teplá voda nepoteče, co? Co bys chtěl? Tebe hřeje mládí. No, nemyslete, já už jsem pěkně starý klacek. Tak neklacku já, pojď, ať to máme za sebou. Ach jo. Kluci, nech ty toho cákání. Ta voda je studená. To víš, koupelnu bys tu těžko našel. Jen počkej, Máně, až na tebe přijde řada. Provinku, pochlap se. Jo, ne. Neblázni, necákej, nebo ti to vrátím, tu máš. Si, nechte toho, jsem celý mokrý. Tak se spěchejte do sednice osušit a ty taky, Vilímku, ať se můžeme umýt my, děvčata. To bude teprve, jekot. Hele, nepláce, já zmiz. Tak si pospěšte. Barunko, umyj se. I ne.
Babička mne učila, že hostům je třeba přednost dávat. Aha, no, tak dík, no. Co se dá dělat? Ta voda je studená. Teda, že by byla zrovna teplá, to se říct pak nedá. Ukáž, je teplá dost. Však i ty si, Máničko, zvykne. To je blaho. Babinka mi pořád říká, že se mám otužovat. Hotovo. Dneska jsem to vzala trochu zkrátka. No co, lépe trochu než vůbec, viď? A jsme v teplíčku. Hurlínku, uši máš červené jak oko bílého králíka. No. Prý jako králík. No tak, kluci, nechte moje uši na pokoji, jo? Tak se nedurdi, nerozumíš špásu? Špásu rozumím, teď mě taky živí. Ale já bych si chtěla ještě trošku toho legračení užít. A co máš na mysli? No, že se mi ještě nechce spát. Rád bych podnikl něco dobrodružného. Přeci proto, abych se mil a šel do školy, jsem k vám nezavítal. Kluci, zahrajeme si hru s kuličkami. Či s oříšky? To je pro mimina. Tak co tedy navrhuješ? Že ty, Vilímku, zalezeš pěkně do pelíšku a až přijdou holky, tak necekneš ani slovo. Já s Hurvínkem smotám přikrývky jako těla, aby to vypadalo, že stuha spíme. A co dál? Půjdeme za dobrodružstvím do lesa. No to je nápad. Už jsem se ohrál. Tak jdeme. Já chci jít s vámi. To až se hlavou dotkneš kliky. Dříve ne. Tohle není nic pro malé prcky. A proč ne? Ještě by tě dlouhá rozcuchaná Lucie, co po lesích běhá a děti straší, do pytle uchvátila. No a co mi potom bez tebe? Jen jdi spát. Ještě ti mlíko po bradě teče. A cekneš-li, přijde na tě prašivec a uvidíš. Janíku, pospěš si. Holky tu budou, co by dub. Máš pravdu. Jdeme. S Bohem, Vilíku. Ach jo. V lese je tma. Ještě zakopnu opařez a můj frňák bude na placku. Tak dávej pozor. Měli jsme si vzít baterku. Cože to? Ale nic, promiň, já zapomněl, že baterky ještě neznáte. A cože je ta baterka? Ano, to je, jak bych ti to... No to je taková trubička se žárovkou. A cože je ta žárovka? No to je taková kulička skleněná, uvnitř dutá, v sobě má vlákno, takový drátek a když se do té trubičky vloží monočlánky a zmačkne se takový knoflíček, čudlíček... Monočlánky? Je, no jo, s tebou to nebude lehké. Prostě, zmačkneš ten čuftlík a ta baterka se rozsvítí a vidíš. Jo. Jo, jsem dal tu větev. No, pak vidíš rozhodně líp než já teď. Jaké to věci jsou v tom velkém světě? Co to bylo? Sova. A tohle? Možná žába a možná plivník jakýsi. Plivník? Tak čert. Je ne. Ty věříš na čerta? Věřím. Však i babička povídala, že z čerty nejsou žerty. Ale já se nebojím. Stačí na ně vzít kříž a nastrašit hůl a vymlátit je. Dávej pozor, tady je jáma. A jo, díky. No. Hele, tedy já na čerty nevěřím. Můj taťule vždycky říká, že se musíme bát zlých lidí a ne strašidel. Ale hůl bychom mít měli pro všechny případy. Tak počkej, ulomím ti větev. Tu máš. Děkuju. A já si taky nějakou najdu. Tady je pěkný klacek. No. A děkuji. Pánečku, to je řádná sukovice. S takovou bych se ani žavého muže nebál. Žavého muže? To je ten, co se mnohdy před člověkem kutálí jako hořící otep slámy. Hele, tamhle vlevo něco svítí. Káblika. To jsou jen světlušky. Nebo možná svítící pařez. Au! Tenhle pařez nesvítil, co? Nesměj se a pomoz mi vstát. No, natluk jsem si koleno. Tak vstávej, ty vozem bouchu.
Jujdy, a co je zase tohle? Viktorka. To je ta, co o ní babička povídala? Ta. Chceš se na ní podívat? No, já nevím. Mám pro ní skývu chleba od večeře. Tak pohoď. Viktorko, pojď sem, Viktorko. Utekla. Viděl jsi? Viděl jsem nějakou postavu v bílých cárech, co měla vlasy jako divá žena. No, to byla ona. No a kdo je ta Viktorka? Divá víla nebo čarodějka? Že tady v noci po lese běhá a vyvádí. Tak to vidíš. Jen chvíli si v temném lese a sám bys na strašidla uvěřil. Viktorka je obyčejná dívka. Nešťastnice, co nemá zdravý rozum. Na nikoho nemluví, otrhaná chodí a v lese zůstává. I v noci? Dlouho do noci u splavu zpívá a pak jde spát do jeskyně. Hele, a jak se sem dostala? Žila kousek od našeho stavení a byla prý krásná, až srdce usedalo. Všichni chasníci by byli šťastní, kdyby ji za svou zváti mohli. Byla ještě hezčí než vaše barunka? No, to já nevím. No tak dál, vypravuj dál. Neštěstí začalo, když do vesnice vojáci, co se jim říká myslivci, přišli. Jo. Říká se, že mezi nimi byl jeden samému čertu podoben. Aha. Obočí mu nad nosem srůstalo jako kartáč. Oči mu prý ve tmě svítil jak kocourovi. Ty brďo. A i ve dne by s nimi uhranouti mohl. Takový byl jeho pohled. Brdej pokoj. A pojď se na chvíli posadit. Tak dobrá. Hele, to můj taťulda někdy dovede taky udělat pěkně přísný kukuč, ale že by mu očiska ve tmě svítili, to tedy ne. No a ten černý myslivec, jak mu všichni říkali, se do Viktorky zamiloval. No to já zase se skoro zakoukal do barunky, ale ne, abys to na mě prozradil. Do naší baruny? To víš, to by měla Mánička zase řeči. A kdo to má pak poslouchat? A mě poslouchat chceš? No to se ví, že ano. Jsem jedno ucho. Tak tedy. Kam se Viktorka hnula, tam na ní ten černý myslivec číhal. Ten jeho pohled cítila ta nebožačka i ve spaní. Tak ani spát už nemohla. Natož jíst. Tolik se ho bála. Od kořenářky dostala škapulíř. Škapulíř? Kouzelný pytlíček s bylinkami a kouzly, co jí ochránit měli. Je takhle. Viktorka ji nesměla z krku dolů dát. Aha, a pomohlo to? To se ví. Však jednou šla na jetelinu a domů ji přivezli bez škapulíře celou bledou a poraněnou. Co se jí stalo? Nohu měla zavázánu bílým tenkým šátkem, co jí nepatřil. To je jasné. Patřil tomu myslivci, že jo? Správně soudíš. A ona mu škapulíř dala a nakonec za ním z domu utekla, když vojáci ze vsi odešli. To mě podrž. A co jí to napadlo? Prý nemohla odolat té tajné moci, co nad ní vládla. Ty brďo. Plakali pro ní všichni. Ale když uplynul rok, Viktorka se sama vrátila. Ještě je tak? Leč bláznivá a s outěžkem. S kým, že to? Čekala děťátko. A jo. A když ho v lese porodila, se splavu dolů ho hodila. Tě prsk. Pak na pařez usedla a zpívala mu u kolébavku. Spí, děťátko, spí. Zavři očka svý. Slyšíš? A od té doby večer co večer takhle děťátku zpívá. To je horor. Jene, pospěš si, mažem pryč, nebo nás taky zavraždí. I toto? Ona není vražetkyně. Babička říká, že jen děťátko dala vodě pochovat. A voda ho pochovala? Tak pojď. V kraji vody pod jezem je placatý kámen a tam jí jídlo i šatstvo dáváme. Vstávej. No tak i jo. Spí, miláčku, spí. Musíme být tiše. Jo. Jinak uteče. Neboj, nevidí nás. Tady je ten kámen. Sem chleba položím. Je tady to klouže. A už jsem se zase vykoupal. Ty jsi tomu dal, hurvínku. Viktorka utekla. Musíš se pořád koupat. To si myslíš, že mě to baví? Pojď honem zpátky za pec. Však je taky nejvyšší čas. Pověš. Ještě babička objeví, že nejsme na peci. Utíkej.
koutek už kokrhá, bude brzy ráno, vstávejte, ospalci. Cože, to už je ráno? Inu, ano. Ťuk, ťuk, z lehonka na čílko zaťukám, Máničko. Ťuk, ťuk. Ale bábečko, co do mě klepete? Tak prý se duše nejlépe vzbudí. Vstávejte, vstávejte. Oh, vždyť je ještě tma. Já už jsem vzhůru, babičko. Je nevstávej. Nechej mě být. Kolik je hodin? Je 6 ráno. Cože? A to už máme vstávat? I ty, lenochu, já v 5 vstávám a než vy oči otevřete, všecku havěť obstarám. Tak konec řečí, čeká na vás polévka, jdu jí nalít. A tiše buďte, ať nevzbudíte Adélku s Vilímkem. Co jsem komu udělal? Za to můžeš ty, Mareno. To jsou ty tvoje výlety. Spíš ty vaše, tvůj a Jana. Tak, tak. No? Cože? Vy o tom víte. Vilímek plácal. Já mu jazyk ukroutím. Nikoho trápit nebudeš. Vilímek spal jako dudek, když jsme se z koupele vrátili. Tak kdo prásknul, že jsme šli na výlet? Nikdo nic práskat nemusel. To si myslíš, že jsme tak hloupé, že nerozeznáme peřinu od těla? A co babička? Té jsme nic neprozradili. Ta babička je tak hloupá a stará osoba, že rozumu a očí nemá. Yeah. Babičko! Vy jste nás slyšela? I viděla, když jste se včera oknem plížili. Tak teď, hurvínku, nezívej, to víš. Kdo chce flámovat, musí umět stávat. A vy se na nás nezlobíte, babičko? I toto. Jen jsem vám zdáli křížkem požehnala, ať se mi ve zdraví vrátíte. Vždyť i já byla mladá. Však příště lépe uděláte, když mě ovšem předem spravíte. To vám, babičko, slibuji. Za nás oba. Což, hurvínek je svým vlastním pánem a dělat si může, co se mu zlíbí. Však chce-li u nás ještě chvilku pobít, do školy spolu s ostatními spěchat musí. No, než do školy, tak to raději zase pofrčím zpátky. Ale beze mne. Hurvínku, já se tak těšila, že spolu půjdem. Fakt? No tak už to tedy... je to jasné, zůstáváme. To mi odlehlo. Tolik si ještě povědět musíme, Hurvínku. Také po Máničce by se mi zastesklo. Fakt? Jo. Však teď už je na čase, byste posnídali. Tu máte chléb na cestu a křížali. Žížali? Křížali, sušené švestky. Ještě že tak. A na večer se mi rádi vraťte. Večer? To ta škola trvá do večera? Teď za ní přes 2 hodiny půjdem a stejný čas pak zpátky. A to mezi tím je škola. Cože? Ta vaše škola je tak daleko? Je. A to půjdeme takový lán cesty. Pěšky? Teď jsou teplé dny. To v zimě po sněhu je cesta mnohem delší. Leč pro vás dva je to, co by kamenem dohodil, když jste k nám až ze samé Prahy doputovali. Tak dejte se na cestu. Jen kousek. No to si říkal už před hodinou. Tam, co se cesta stáčí za stromy, je naše staré bělidlo. Je, podívej, Barunko, tam jede babička s dětmi. Spěchají nám naproti. Babičko! Hele, už nás slyšela, mává nám. A Barunko, vy nemáte rodiče? I máme. A kde jsou? Náš tatínek slouží u kněžny Zaháňské jako štolba. V zimě ji doprovází až do Itálie. Teď však je s naší maminkou a nejmladším sourozencem ve Vídni. To se vám po nich musí stýskat, co? Však každým dnem je oba doma čekáme. Babičko! Babičko, zlatá babičko, tady jsme. Děti moje, jdeme vám naproti. Adélka jinak nedala. Barunko,
Máničko, pohledte, jakou panenku mi dnes babička z líčí udělala. Ukáž? No, ta je krásná. A já jsem dostal malý nožík, co babička v kapsáři nosí. Prý už jsem velký dost. To ano, koukám, že jsi od rána o hlavu vytáh. A ty dárky jsme si proto zasloužili, že jsme celý den pomáhali. A já králíky opatřil. A já za svejce sebral a ani jedno nerozbila. Sultáne, Tyrle, vy nás běžíte přivítat. I vy zatrolenci, kdo pro vás poslal? No pojď, no pojď, počkej, pomalu. Pozor, dej, ať tě neporazí. Vy už, háci, už dost, nechte toho. Hned se mi tu kliďte. Tak. Tak je dobře. A teď vy nám povídejte, jak ve škole bylo. My se dnes neučili. A co pak to? No. Hurvínek nám vyprávěl, jak se jinde učí. No. Že prý žáček nepíše křídou na tabulku, leč perem na papír. Jak nějaký písař. Jsou mi nohoty. A též vyprávěl, kde všude s Máničkou cestovali. No, no. V takové dálce byli, že se až věřit nechce. Co všechno by Hurvínek nevyžvanil, jen aby se nemusel učit? A kdybyste věděla, v kolika cizích řečech oba mluvit dovedou? Ach, to mě by stačilo, kdybych s vaším otcem německy rozprávět znala. Proč německy? Tatínek kloudně česky nezná. Je v německém jazyce zběhlý. On česky rozumí, leč české slovo z něj nedostaneš. Jemu to za zlé nemám, je ve Vídni rozený. Leč dámy naše české za vlastní řeč se stydí a raději tu cizí zle kroutí. Nesou se výše, nežli narostli. To je samé Guten Morgen nebo Bonjour, takový Babylon. Babičko, pohleďte, jde k nám Krysla z dolního spody. Pochválen buď Ježíš Kristus. Dej pánbu, dobrý den. Dobrý den. Dobrý. Až na věky. Kam pak spěcháš? Za vámi, babičko, o radu. Jen budu-li vědět. Co máš na srdci? Stále to samé. Ten Italián ze zámku. No ano, písař paní kněžny. Stále za mnou slídí. A když v hospodě čbánky roznáším, tak pořád mele. Hezká olka česká znala, jak miluje Italiáno. Já zamilovaná písarš a moje srdce buch, buch. Sáhla si? Chlap jeden potvorná. To on sám by potřeboval buch, buch na boucha. No, to ano. Pravdu máš, Jeníku, však toho se nejvíc bojím, že můj vyvolený Jakub mu nabouchá a co potom s ním bude, to nechci vidět. Tvůj Jakub Míla je tuze hodný hoch, však trochu horká krev. Bá, právě, kdyby věděl, že dnes mi ten otrava nenechavý poslal séduličku a na ní vzkaz, že mi večer přijde pod okénko a tam mi svoji sérnádu zpívat bude. Jestli ho tam Jakoubek objeví, co bude? A tady je každá rada drahá. Budiš ti útěchou, že nejsi první, kdo takto trpět musí. Hezké dívky jsou jak kytky rozvoněné, co kolem nich muži jak čmeláci krouží. Nechte mě tu na lavičce chvilku spočinout. Dech mi už nestačí. A ty, Kristlo, si ke mně přisedni. Ráda, babičko. Adélko, neběhej tolik. Dostaneš horkou nemoc. Babičko, babičko, upletl jsem vám věneček. Děkuji, Adélko. Já, když byla takové pískle jako tuhle Adélka, chodíval u nás za pěknou Gustínkou chlapec ze statku. Byl kulatý jak sud a protivný jak vosy. A Gustínka též lamentovala, že jí pokoje nedá. A o masopustu, když chodili maškary, povídá její nejlepší kamarádka. Naveďme toho tlustého vavřína, aby vylezl po žebříku k tvému okýnku. To asi nebyl dobrý nápad. Počkej, Barunko, poslouchej. A když bude ten milovník nahoře, svoláme celou ves, by se mu vysmál. Tak, a udělali to. I toť se ví. Jen dohodnout se nemohli, jakou maškaru z něj udělat. Já bych z něj udělal osla. Osel byl tak jako tak. Děti, nechte babičku, ať sama poví. Udělali z něj tlustého ptáčka, ať si letí. Co? V medu ho obalili a v peřích. Ten pelášil.
Z ostudy dlouho před dům nos nevystrčil. A byl pokoj. Však teď už zase půjdem. Měsíček co chvíli z oblak vykoukne. Tlustýmu Vavřínovi se dobře stalo. Ale co já, nešťastná? Nejlíp uděláš, když mne domů doprovodíš. Komu bude ten obejda árie zpívat, když doma nebudeš? Já věděla, babičko, že si budeš vědět rady. Však jednu ještě horší starost mám. Tak jen pojď. Třeba i na druhou bolest léku najdeme. A co my? Smíme si ještě hrát venku. Ano. Za chvilku jsme doma. Ano. Jo. Dobrá. Avšak Drobotina a Délka s Vilímkem se mnou půjdou. Ach jo. Ach jo. Chudák Krystla. No jo, mít takového nápadníka, to je šok. Mám nápad. No nazdar. Jsem s ním. Co kdybychom to udělali stejně jako oni s tím tlusťochem? Aby dal Krystle na příště pokoj. Jo, no, ale kde vezmeš med a peří? Kyblíček s medem stojí ve sklípku a peří mám plnou peřinu. Jupi! Ano. Jdeme na to. Jdeme. Tamhle je okýnko, kde spává Krystla. Máme štěstí. Jinam, než pod ten strom, co stojí před oknem, si ten otrava stoupnout nemůže. To asi ne. Tak ho svrchu pokropíme. Pojď, lezem nahoru, Jene. Už jsem u tebe. A co my? Vy nám sem podejte tu peřinu. No, chytej. Jo, díky. Barunko, podej mi med. Já s Kyblíčkem nahoru vylezu. Opovaž se. Ta větev je tenká, udrží sotva nás dva. Utíkejte se schovat tamhle do křoví. No, tak jo, jdeme. Tak jdeme. Fofrem z místa už se sem blíží. Už spěchám a more, jsem mokrý jak more. Celá jsem spocená. Opak to znamená, Kristinka mia bella, rošpak ty sesti della, mezu ji persti nek, mama laka mi nek. Madonna mia, Kristinka mia, to po tva okinku já tady zpívala a prosila, vylezla mé srdce, já šékala. To si ještě našékala. Ale pošékala, co mi ji udéla. Horvinko, lij med. Jo, liju, liju. A já trhám peřinu. Sypte se, peříčka, sypte. Co to? Já jsem nejaká poplétená, polépená. Peržata, pomoc! Je mi praskla větev! Je? Co to? Dobrý večer, pane Taliane. No, pošekala. Vidím, kdo mi to perži nadělila. Já to pofěděla a ty ufíděla, Madonna mia! A je fuč. Hurvinku, neublížil jsi? Nestalo se ti nic? No, zatím ne, ale vypadá to, že se určitě něco semele. Myslíš, že tě poznal? No jasně, když jsem sebou fláknul přímo před jeho velký frňák. Tak raději spěchejme domů. Musíme to povědět babičce dřív, než se to od jiných dozví. Tak pověz, Jouče, co ti nedá spát. Chasa musí k odvodu a v mém Jakubovi je malá duše. Peněz dost nemá, aby se z vojny vyplatil. Takovou, co by pro peníze k sobě uvázal, si brát nechce. A já, kterou má rád, mu pomoct nemůže.
14 let vojna trvá a na 14 let se s ním mám rozloučit. To mi srdce utrhne. Ty nepláč. Žádný brambor se nesní tak horký, jak se uvaří. Ach, babičko. Babičko! Babičko, kdybyste viděla. Ten Talián utíká. No, ani to peří mu nestačilo, aby letěl. No, tiše, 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 jeden po druhém povídejte, co jste natropili. Jak jsi nám vyprávěla, tak jsme udělali. Já? Cože? Taliana je teď pták. Plný medu, plný jedu. Vy jedni filutové. Já osoba jedna nešťastná, že jsem nemlčela. Jste vy to kvítkové z Raráškovy zahrádky. Jen aby z té vaší veselosti slzy nebyly. I kdo to na nás s Bandurskou? Vstupte. Jest toto stavení u panklů? Toto je jejich dům, i děti jejich, pane drábe. I tento ušatý? To jako já? Ty. Ten je u nás hostem. Však dlouho nebude. Půjde se mnou. A z čí vůle? Vojenští páni si na něj zuby brousí. Cože? To je trest za to, že samého písaře ze zámku přepadl a okradl. Chce-li se vyhnout šibenici, půjde s námi do Hradce. Za 3 dny bude vojákem. Co pravíte? To ne. Já nic neukradl. Vždyť je to ještě dítě. Udrží meč? Udrží. Tak bude vojákem. Však nejdřív půjde do Šatlavy. To tady ne. Mani. Mějte pro Bůh rozum. To měl mít ten tvůj žárlivý Jakub Míla, co určitě tohodle nezdobu navet. Co to mluvíte? Jen to, co odpřísáhnul Talián. Že prý kvůli tobě se mu ti dva mstili, tak teď spolu i na vojnu půjdou. Jdeme. Můj bože, Jakube. Počkejte. My vám to vysvětlíme. Horvinku, odpískáme to. Blázníš, neuteču. Přece v tom toho Jakuba nenechám. Pane drábe, mějte slitování. Jen plním rozkazy. Jdeme. Máni, já se vrátím. To se uvidíš. A tu máš čerte kropáč. Horvinku, neboj se. Chyba. Velká chyba se stala s tím Taliánem. Já se tomu smála, teď pláču. To já jsem všeho vina. Utěšte pán buděvče a nás též. Však dá-li Bůh zdaru mému úmyslu, vše dobře dopadne. Babičko, co budeme dělat? Odkud je Talián? Ze zámku. Tak hajdy na zámek. A ať se mi tam slušně chováte, na nic nesaháte a paní kněžně pěkně ruku políbíte. Slibujeme! Pochválen buď Ježíš Kristus, vzácná paní kněžno. Dobrý den. Pochválen buď Ježíš Kristus. Ježíš Kristus. Na věky? Vítám tě, stařenko, i s dětmi. Tak, toto jsou děti mého štolby Pankla? Ano, milostivá paní. A toto jest Mánička, která je u nás hostem. Pak tedy je i hostem mým. Děkuji. Co se tak ohledáš, milé dítě? No, hledám takové ty bačkory. Bačkory? No, vždycky, když jsme se s Hurvinkem byli podívat v nějakém zámku, tak jsme si museli obout bačkory. To u mne nemusíš. A líbí se ti zde? No, je to jako v nebi. Ale bydlet bych tu nechtěla. A proč ne? Když musíme s Horvínkem doma utírat prach, tak nám to trvá nejméně hodinu. A tady by to trvalo nejméně 100 let. Komická osůbka. Já? A komická? To byste měla poznat Horvínka. A to je také, vzácná paní, jedna z příčin, proč jdem s prosíkem. Povídej, tvá prosba je už předem splněna. Ve vaší službě je jakýsi Talián. Můj písař Piccolo. Co naší Kristle stále nadbíhá a mocí mermo chce jí k sobě mít. A to děvče se miluje s Jakubem. Chasník je to jedna radost, slušný věru, však serenády toho písaře mu nejdou válně k chuti. Tak proč to Kristla písaři nepojí? I pověděla, leč vše marné.
A já, osoba hloupá, jsem před dětmi povídala, jak u nás ve vsi si z podobného louděla žert udělali. A tato čelátka písaře vašeho medem potřela a peřím přistrojila, ať ten ptáček pryč letí. Tak toto bylo. A mně si Pikolo stěžoval, že byl přepaden a okraden. Tak to tedy lhal. No, a teď je kvůli němu Hurvínek v base. A musí spolu s Galánem Kristly na vojnu. A ten přitom o ničem ani nevěděl. A Kristla se teď trápí. A já, jak bysmet? I to je mi pěkná historie. A tak jsme si dovolili paní kněžnu o rozhřešení poprosit. Řekla jsem, babičko, že tvé přání je předem splněno. Lásce se bránit nesmí. Viď, Máničko? Je, no. I Kristla dostane, po čem srdce touží. A písař Pikolo zas u mne doslouží. Lhal mi, a to já neodpouštím. Tak buďte s pánem Bohem. Jdu udělit rozkazy. Ruku líbám, zácná paní. Jen nech být, stařenko. Ráda jsem pomohla. Buďte s Bohem. S pánem Bohem. Naschledanou. A jsme doma s pořízenou. Zaplať Bůh. Babičko, ta paní kněžna byla krásná. A hodná. A jaké šaty měla. A těch dobrot. Jen aby splnila, co slíbila, a Hurvínek se vrátil. Tak už jsem zpátky. Yeah. Hurvínku. Hurvínku. Je to vám bylo vzrušo. S Jakubem jsem si stačil potykat dřív, než uháněl za Krista. A Hurvínku, nevytahuj se už zase. Klapče zlatý. To je dobře, že jsi zase s námi. No dobře, ale ne na dlouho. Já už tady s Máničkou musím... No. My už musíme zase kousek dál. Yeah. Škoda. Leč zdržovat vás na vaší pouti nesmíme. Tak vám přeji hezkou cestu a vzpomeňte si někdy... To můžeme slíbit. Na takovou babičku se zapomenout nedá. A to se postará hlavně tady Barunka. Já? No ano. Moc vám za všechno děkujeme. Mějte se tu hezky. Hurvínku, pískáme. Jo. Všude dobře. A doma nejlépe. Tam jsme pobyli 3 dny a tady to byly 3 hodiny. Vzpomínky jsou asi rychlejší než voda. No ne, Hurvínku, ty mluvíš jako kniha. Ale uznej, bylo to prima, co? To jo. Pěkný vzrušo. Teda Máni, kdybys viděla to vězení. No, tak co? Kdo komu bude kupovat lístek do kina? No přece ty mě. No dovol. A já tobě. Platí. Hele, mám na tebe několik dotazů. Spust. Proč jsi tvrdila, že Barunka babičku proslaví? Ty jsi to nepochopil. Ne. Tahle ta Barunka Panklová je přece Božena Němcová. Co napsala knížku Babička? Jasně. A co se díky ní babička dočká přímo hvězdné slávy, no? A sláva Barunky se bude dokonce do slova hvězd dotýkat. Jo? Pojmenují po ní jednu planetku na nebi. Jménem Barunka? Jménem Božena Němcová. Ještě řekni, že je to ta hvězda, co svítí na nebi hned vedle té, co se jmenuje po mně. Hurvínek? Dost možná. Páni! A Máni? Aha. Jak to vlastně dopadlo s tou Viktorkou? To já ti neprozradím. To se musíš podívat do knížky. Ano, tak jo, no. Nakonec do toho kina můžeme jít i zítra, co? Platí. Tak si čti a já se mezi tím podívám na ten tvůj internet. No to dobře, jak si posluš. Díky. A Hurvínku? Co je? Tvrdil jsi, že ten tvůj internet ví úplně všechno. Bureč. Aha,
Já se chci totiž podívat, jestli někdy budu mít taky svoji vlastní hvězdičku, jakou máš ty s Barunkou. Jo, děvče, to ví samo nebe. Aha. A kde se hledá nebe? Přece tady, na zemi. Ha, ha.